Dělej mi ho, Pika. Tak chceš? Co teď? Tak co, kluci? Vyndáte ho nebo jak? No, tak co je? La la la, zatancuj, zatancuj, tra la la, tra la la, tra la la. Co ty to děláš? Co se to nevidí? Kam s tím běžíš? Co se stalo? Kam ti s tím utek ten Jonášek, co? Kam ti s tím utek, prosím tě? No řekni. No kam utekl, kam utekl. Ale už jde. Už jde hrající panáček. No pojď. Už jde ten hrající panáček. Vy jste přípádci. Tam se zase natáhneš, Jondo. Patrně. No, a jsme u toho. Aspoň